prostě není jak, on tam musí asi těma nožičkama. Si prokopnout. Ty tamhle už nic ostrýho, jako nožička to vypadá. Ale mě ho spíš líto, protože si říkám, co to bude celý den dělat, zvánout. Jako ten motýl. To bude třeba týden sedět jako na tom no, prostěradle, když to ani nemá partnerku. Asi jo. Nebo začne požírat ostatní kuchyni, budu se připravovat. Prostě hodně, že by se to nahrává. No jo, ale když to sportitně tak se vypne, tak... No tak to ne, musíme kontrolovat. To nevím, že každý firmy nabíjel cenu. Když bych se vzala notebook, se jen kdyby to byla dlouho. Měla jsi tam tu nožičku, jakoby? No, ta furt jenom topná, no. Já u toho budu, já budu tady, tak... No, já že vyšlo psát, to ještě, to bylo vždy město. Cože? Že vyšlo jakože psát. No, budeš psát. Ty bys mě zavolala, až to přijde. Já vím, že tam seš, to zvládneš. To zvládneš, chlape. To některých mi se takový doružilo. Myslím, že to pod tím prasklo, ta červená věc. No, ten bude mít rado, že se vedí v obýváku. Nikde nic. Čeká prales. Přesně, a tady mám vidět dva lidi, kamera. Nikde nic zelenýho. Nikde žádná samice. No tak jo, tak jsem tě asi zavolala předčasně, no. Tak bude to zase chvilku dělat. Měla se napsat o motýlovi. Zrození. Spadne na zem, to pohodí nohy a začne tady po zemi líst něco nechutného. Nedramatizuj to, dle motýl. Doufám, že to nespadne, že s tím nevylíst, než to spadne.
Tak Mončo. Teď už asi jo. Ježišmar, už ho vidím, že bude hnusný. Dobří hra, vole. Jsem to, kdyby seděl v přírodě, tohle ty doby to se děje. To ne, on bude někde schovaný. Zjistíme, že se zadkem napřed. No, bude se oběsí na těch hlavních. Ne, ježiš, nestraš. Musí to přežít, jinak máma bude brečet. No to už bude, ty. To je hnusný, ježiš. To je zatím kokla. My to přeháníme. Já vidím jeho tykadlo asi. Ježiš, tam mám takový ty chlupatý tykadlo. Jo, vidím jeho tykadlo. Hlavně to zůstane na tom prostě takhle, prosím, bože. Pojď tady se mnou, já se bojím. Tak a ty pak odejdeš, já ti zakazuji jít, jestli tady mám já s tebou, tak tady budeš taky. Ne, já musím jít. Je nějaký tvůj ohňostroj ukradený, já musím taky jít psát. No tak to jedno, tak ho tady necháš, a jako tady nemusíme točit. Až vyleze, tak ho tady necháme schnout. Až tak to lidi rychle vypíjí, zase zapíjí. Ne, to má 5 minut, to je dobrý. To bude asi oko. To už dáš, chlape, to už dáš, už to bude, už to bude. Už leze. Ale ze směrem k nám musíš se otočit, abys mohl na tu. Ne, prostě rado. Vypadá zatím trochu jako husím, že celý zcvrkli, že snad nespadne. No, už z toho leze něco hnědýho chlupatýho. Je to hnusný, aspoň zatím je to hrozně hnusný, jak to leze ven. Na nic to. No. Já se bojím oči, že vypadne. Petě se bojí, že vypadne. Já už vidím jeho nohu. Ježiš, teď to vytáhnu. Fuj. Mám oči, chceš to spadne, já to nebudu zvedat. Ty já to nebudu zvedat. Petě říká, že to nemáme nedovat dosáhat. Pojď, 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 neboj, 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 neboj. Ježiš, ty maminku. Ježiš, teď to leze po zadku. Ne, neleze, asi, leze popředu, ne. Ale spíš leze blbě, ne, že ne, ne, neleze na tu deku. No, ale se bojím, abych nepoškodila ty ostatní kukly. Do prdele, já to neostřím. No a je to docela asi pěkně velký. To tady bude jako lítat volně, jo? Já se stihnu pryč. No. Ježišmarja. Vypadá to jak vetřelec, zatím když to vezme. Ne, on se drží, on se drží. Už se chytl ty. Počkej, Peťa, ať mě si nedotýkáš ty kukle, ti nenazvedneš. Já ji nenazvedám, já to mám dobře držení, spíš kontroluj ty kukly pode mnou, jestli neničím. Chytat toho prostě ramla. No, to je... Pane jasný. Bože. Jsou psa esej, mi se to, abych něco tady dělá, jako 4 hodinu čučím na kuklu. To zvládneš. Už bude venku. Už bude venku celý, je to nějaký vypadá. To... Tady je vedro totiž u toho debilního topení. No co, ať mi to budeme předělávat. Tak proč do té mísy. Nechceš do té mísy, jak jsem na té obě no to je jedno, to, ať vaze někam. No, aby jako kdyby padala, ne, to hlavně využívá. Já to tady nechci nastavit, zůstane na tom prostě rovně. No to je úplně jedno, kde bude. Jo, tak on bude takovej. Takže už je skoro venku. A musím jít, Mončo. Vydrž na nahrát tohle. Ona si spadne. To je lišaj nějaký. No, vidíš to. Vidíš to, jsi venku.
No ale teď mám nechat tady na stole.